Good evening. Dobrý večer. I'm very happy to be with you. I'm sorry to say that this is the 5th time in your country and I still cannot speak Czech. Jsem moc rád, že jsem tady s vámi. Jsem ve vaší zemi už po 5. a pořád ještě neumím mluvit česky. But I thank you for your patience and your understanding. A děkuji vám za trpělivost a za vaše pochopení. And I have a good voice here, so I will trust him. A mám tady sebou dobrý hlas a budu mu věřit. I'm impressed that this many people would come after a long holiday to talk about a theme that probably sounds somewhat strange. Je pěkné, že vás tolik přišlo sem po těch dlouhých prázdninách, abyste slyšeli hovor o tématu, které může vypadat poněkud podivně. But I will try my best to make it interesting and even helpful, and we will leave time for questions afterwards. A budu se snažit, aby to bylo zajímavé a možná, aby to bylo i užitečné a na konci necháme prostor pro dotazy. If the term paradox is an unusual one for you, let me attempt just a very brief and simple definition. Jestli termín paradox je pro vás nějakým způsobem neobvyklý, tak mi dovolte malý pokus o definici. Because I'm convinced that much of the Western problem with religion is because we were not taught to think paradoxically. Jsem přesvědčen, že velká část z toho problému, který náš Západ má s náboženstvím, pochází z toho, že jsme nebyli vychováni k myšlení paradoxním způsobem. I'm also convinced that Jesus is constantly teaching in paradox, but we haven't been given the eyes to see it. Jsem přesvědčen, že Ježíš neustále učil pomocí paradoxů, ale nám nebyly dány ty oči, abychom to viděli. You cannot see what you are not taught to look for. Nedokážete vidět to, co jste nebyli vyučováni hledat. But here's my attempt at a definition. A teď následuje můj pokus o definici. When something appears to be a contradiction, když něco se zdá být protimluvem, but in fact when it's framed in a different frame, one sees that it is not a contradiction. Ale když se to jiným způsobem zarámuje, pak vidíme, že to není protimluv. That what we first think could not be true, on further examination appears to be very true. Když to, co na první pohled se zdá, že nemůže být pravda, tak po bližším prozkoumání se ukáže, že je to velice pravdivé. This would be what I mean by a paradox. To je asi to, co myslím pod pojmem paradox. I'm happy to know that this word almost sounds the same in Czech. Rád slyším, že to slovo zní skoro stejně v češtině. It seems so few of our words sound the same. Tak málo našich slov zní stejně. Let me start by giving you just a few examples of paradoxes that Christians became very comfortable with, but they were never told that they were paradoxes. Začal bych tím, že vám ukážu několik příkladů paradoxů, na které si křesťané velice pohodlně zvykli, ale nikdy nebylo řečeno, že jsou to paradoxy. We call Jesus the icon of faith. Nazýváme Ježíše ikonou víry. And we say that this man Jesus was fully human and fully divine at the same time. A říkáme, že tenhle člověk Ježíš byl současně plně člověkem a plně Bohem. To the logical mind that is an impossibility. Pro logickou mysl je to nemožnost. To the paradoxical mind, it is holding two ideas in a creative tension. Pro paradoxní mysl je to znamená dvě myšlenky držet
v kreativním napětí. To allow the tension to exist is normally what it means to become wise. Dovolit udržovat toto napětí je totéž, co obvykle znamená stát se moudrým. In fact, I think you have to struggle with the tension or you don't get the mystery. Dokonce si myslím, že musíte bojovat s tím napětím, jinak vám nedojde to tajemství. If it doesn't appear to be a conflict, at least for a while, usually you're not going very deep with it. Pokud to aspoň chvíli nevypadá jako konflikt, tak většinou nejdete dost na hloubku. We, from the Catholic tradition, we like to often see things in both masculine and feminine imagery. My z katolické tradice rádi někdy vidíme věci jako jejich mužské i ženské obrazy. So we made Mary into a paradox too. Tak jsme i z Marie udělali paradox. We said she was the mother of Jesus or mother of God and yet forever a virgin. Řekli jsme, že Marie byla matka Boží nebo matka Ježíšova a přitom navždy Panna. Now I'm sure you usually know that you're either a mother or a virgin. You're not both. Takže většinou asi víte, že jste buď to Panna nebo matka, ale ne obojí najednou. But Catholics have no trouble with this. Mary is both. Ale katolíci s tím nemají žádný problém, Marie je obojí. Again, it is important to struggle with the tension. A zase je důležité se poprat s tím napětím. And the mystery is revealed in the struggle itself. A to tajemství se odhalí v tom zápase. The problem for most of us is we were never taught to think in what I'm going to call a non-dual way. Problém je, že my jsme většinou nebyli vyučováni k myšlení způsobem, který nazvu neduální. Until the mind has struggled and until the mind has suffered, it tends to see all of life in terms of either or. Dokud si mysl neprodělala zápasy a utrpení, tak vidí svět v pojmech buď a nebo. Normally, as you grow in wisdom and age, you open up a huge middle part between either and or. Normálně, jak rostete v moudrosti a ve věku, tak se vám otvírá velký prostor mezi těmi dvěma buď a nebo. In fact, I would almost call it the definition of intellectual and emotional maturity. Dokonce bych toto nazýval definicí intelektuální a emoční zralosti. Probably the word non-dual thinking or non-dualistic thinking is something most of you would associate more with Buddhism or with Eastern thought. Ten pojem neduální nebo nedualistické myšlení byste většinou si asi spojili s buddhismem nebo s východním způsobem myšlení. So we were given paradoxes, but we weren't told what it was we were asked or what it was we were actually doing. Takže byly nám dávány paradoxy, ale nebylo nám řečeno, co s nimi vlastně děláme nebo máme dělat. This is probably why the vast majority of spiritual teachers did not teach in abstract or speculative theology. Možná proto většina duchovních učitelů nevyučovala v abstraktní nebo spekulativní teologii. They taught usually by telling stories. Většinou vyučovali pomocí vyprávění příběhů. That we sometimes call riddles. Někdy pomocí hádanek. In the New Testament, Jesus calls them parables. V Novém zákoně Ježíš jim říká podobenství. The Zen
Buddhists call them koans, K-O-N-A-N. I don't know. Zen buddhisté jim říkají koen, But they're all making the same point. They give you something to struggle with, and if you stay with the struggle long enough and in a prayerful way, you go deeper. ale všechno to funguje podobně. Dá vám to něco, s čím můžete zápasit, a když v tom zápase určitým modlitebním způsobem vydržíte dost dlouho, tak se dostanete k podstatě. A few years ago, a friend of mine was teaching in the international school in Seoul, Korea. Před pár roky můj přítel vyučoval v mezinárodní škole v Soulu v Koreji. And during his Christmas break, he decided to visit monasteries in Tibet. A během vánočních prázdnin se rozhodl navštívit kláštery v Tibetu. And after his visit, he brought me back a whole stack of photographs of pictures that he had taken in Tibet. A po návratu mi přivezl hromádku fotografií z Tibetu. And many of these photographs pictured a young monk sitting on the ground and an older monk appearing to circle around him. A na mnoha z těch fotografií byl mladý mnich sedící na trávě a starší mnich, který vypadal jako, že kolem něj obchází. They appeared to be often smiling at one another. Zdálo se, že často se na sebe usmívají. And occasionally you could see the older monk appear to clap his hands. A někdy to vypadalo, že ten starší mnich tleská rukama. And I said, what is happening here? Ptal jsem se, co se to tam děje. He said, this is the training of a young monk in Tibet. Ten říkal, tohle je výcvik mladého mnicha v Tibetu. He said, for 3 months, the older monk presents the younger monk with every single one of the Buddha's teachings. Po dobu 3 měsíců ten starý mnich říká tomu mladému každé jednotlivé učení buddhismu. And when he presents each teaching, first the young monk has to say, this is the problem with that. This is the difficulty. This is what I don't understand about it. A při každé té poučce ten mladý mnich říká, s tím mám takový problém, tomu nerozumím, tohle mi nefunguje. And the older monk would encourage him to name all of his conflicts or confusions. A ten starý mnich ho podporuje v tom, aby vyslovil všechny svoje pochybnosti a konflikty. Then he would say, I want you to name what would be all of the good consequences that would come if we would obey this teaching. A pak ho vyzve, aby vyjmenoval všechny dobré důsledky toho, kdybychom poslouchali tuto poučku. And every time he gave either a confusing answer or a good answer, the monk would clap his hands. A pokaždé, když ten mladý dal odpověď, která byla buď to zmatená nebo dobrá, tak starý mnich zatleskal. So the training was not that there is one perfect answer, but the training is precisely to struggle with the darkness and the light. Takže ten výcvik není o tom, aby byla jedna jediná správná odpověď, ale je o tom zápase mezi světlem a tmou. And in fact, the only way the young monk can lose the argument is if he stops smiling. A jediný způsob, jak ten mladý mnich může prohrát, je, když se přestane usmívat. This is a completely different mind than we understand in the West. To je úplně jiná mysl, než jaké rozumíme na západě. But when I see how legalistic and authoritarian Western religion has become, Když vidím, jak se západní náboženství stalo legalistickým a autoritářským, without necessarily creating wise people or compassionate people,
bez nutnosti vytvářet moudré nebo soucitné lidi, I think we have something to learn from them. tak si myslím, že máme co se od nich učit, od buddhistů. You see, when you get threatened or when you need to win, you cannot smile. Když se cítíte ohroženi, nebo když máte potřebu vyhrávat, tak se nemůžete usmívat. What they're being taught is how to understand things without needing to win or be right. Oni se učí, jak chápat věci, aniž by potřebovali vítězit nebo mít pravdu. The Western art of debate, there's always one winner and one loser. Při západním umění diskuze je vždycky jeden vítěz a jeden poražený. They call this the consequentialist debate. Can you translate? Říkají tomu, přeložili bychom to něco jako důsledková debata. The point is simply to unpackage the consequences, good and bad. A jde prostě jenom o to rozbalit důsledky nějakého tvrzení, dobré i špatné. Imagine, for example, if we would be trained in this way, let's say in regard to the issue of the permanency of marriage. Představme si, že bychom byli vyučováni tímhle způsobem třeba o tématu trvalosti manželství. We simply tell people, don't do it, it's wrong. If you do it, you're not a good Catholic. My to řešíme tak, že říkáme lidem, nedělejte to, je to špatné, když to uděláte, tak nejste dobrý katolík. In fact, in our country, many people get divorced and then they simply leave the church. V naší zemi například mnoho lidí se rozvede a potom opustí církev. Whereas if we would say, here is what's good about one man being faithful to one woman forever. Zatímco jinak bychom mohli říct, tady jsou ty dobré věci, tohle je dobré na tom, když jeden muž je věrný jedné ženě stále. Here's the advantage for both, the advantage for the children, the advantage for the long haul, as we say. Tady jsou výhody pro ty manžele, pro oba dva, pro jejich děti, tady jsou ty dlouhodobé výhody. And when it doesn't work, here are the problems. A když to nefunguje, tak takové to jsou problémy. Here is what will be difficult for the man, for the woman, for the children. Tady je to, co bude obtížné pro muže, pro ženu, pro děti. Then we create people who can really discern in a prayerful way their decisions. A tím vytvoříme lidi, kteří modlitebním způsobem budou schopni rozlišovat při svém rozhodování. We don't need to threaten people with heaven or hell. Nemusíme lidi zastrašovat nebem a peklem. We simply teach wisdom and invite people into wisdom. Můžeme prostě vyučovat moudrost a zvát lidi k moudrosti. I am convinced this is the way that Jesus is teaching. Jsem přesvědčen, že tohle je způsob, jakým učí Ježíš. But we have never been given the frame to read it that way, and so we don't see it. Ale nám nikdy nebyl dán rámec, abychom to takhle četli, a proto to nevidíme. Let me give you one simple quote from Jesus that makes the point somewhat clear. Ukážu vám od Ježíše jeden citát, který to jasně ilustruje. He says, "My Father's sun shines on the good and the bad." Říká, slunce mého otce svítí na dobré i zlé. His rain falls on the just and the unjust. Jeho déšť padá na spravedlivé i nespravedlivé. That's paradoxical teaching. A to je paradoxní učení. It's very hard to make it into any organized morality. Je těžké z tohoto udělat nějakou organizovanou morálku. It's very hard to make any kind of exclusionary system from such teaching. Je obtížné z takového učení udělat nějaký exkluzivní výběrový systém.
And so you find such teachings as this are largely ignored by the tradition. Tak zjistíte, že učení, jako je toto, jsou tradicí většinou ignorována. In fact, most of Jesus' Sermon on the Mount is one paradox after another. Dokonce třeba Ježíšovo horské kázání, to je jeden paradox za druhým. I think we are trained, especially if we're educated, to move toward closure, to move toward resolution, conclusion. My jsme vycvičeni, zvlášť pokud jsme vzdělaní, abychom směřovali k uzavření otázky, k řešení. Answers really don't open up the soul. Odpovědi, řešení skutečně neotvírají duši. Answers don't really open up the heart. Odpovědi neotvírají srdce. Answers don't really open up the mind. A odpovědi ani opravdově neotvírají mysl. But questions do. Ale otázky ano. I don't know if I said this when I was here 5 years ago. Nevím, jestli jsem to říkal, když jsem tady byl před 5 lety. But several scripture scholars have concluded that in the 4 Gospels, Jesus is asked 183 questions. Bibličtí učenci zjistili, že ve 4 evangeliích je Ježíšovi položeno 183 otázek. Sometimes these are the same stories with Luke's version or Mark's version. Někdy je to ten stejný příběh u Lukáše a u Marka. But they insist that he actually only answers 3 of those questions directly. Ale tvrdí se, že přímou odpověď Ježíš dává jenom na 3 z těchto otázek. Very often he changes the subject. Často změní předmět hovoru. When he sees that the person is hostile or insincere, když zjistí, že ten člověk je nepřátelský nebo neupřímný, he simply keeps quiet. Nebo jenom mlčí. Sometimes he tells a story. Někdy vypráví příběh. Very often he simply utterly reframes the question. A velmi často prostě zasadí tu otázku do jiného rámce. And I ask you, don't believe this because I said this. I give you your homework tonight. You go home and you read Matthew, Mark, Luke and John. A říkám vám, nevěřte tomu, protože já jsem to řekl, dávám vám domácí úkol, běžte domů a čtěte evangelia. It is really quite amazing that from that beginning the church became an answer giver. Je docela zvláštní, že od začátku církev se stala poskytovatelem odpovědí. We came out of the seminary convinced that we had to have an answer for everything. Když jsme vycházeli ze semináře, tak jsme měli dojem, že musíme mít na všechno odpověď. Sometimes hardly being convinced of the answer ourselves. I když jsme o té odpovědi někdy nebyli ani sami přesvědčeni. I think it would be better to say that the work of the church is to give people meaning, not answers. Dalo by se říct, že úloha církve je dávat lidem smysl, ne odpovědi. And meaning is very different than answers. A smysl to je něco hodně jiného než odpovědi. If any of you have suffered a great personal tragedy in your family, jestli někdo z vás jste prožili ve vaší rodině velkou osobní tragédii, especially something like a handicapped child or the early death of a child, třeba něco jako handicapované dítě nebo předčasná smrt dítěte, you learn very quickly there is no answer. Tak se velmi rychle poučíte, že není žádná odpověď. Often you have to struggle for months or years or a lifetime to find the meaning. Často se s tím musíte rvát měsíce nebo roky nebo celý život, abyste našli smysl toho. I wrote a book on the book of Job. Napsal jsem knížku o knize Job.
As you know, Job complains to God because he feels the world is so unjust and so unfair, or his world is. Jak víte, Job si stěžuje Bohu, že jeho svět je na něho strašně nespravedlivý, nefér. He in fact complains to God and even curses God for almost 35 chapters. On si stěžuje Bohu a dokonce Boha proklíná skoro celých 35 kapitol. He begs God for answers. He demands answers. Prosí, žebrá u Boha o odpovědi, vyžaduje odpovědi. And finally Yahweh moves out of the whirlwind and speaks to Job. A nakonec Jahve vychází z víru a promlouvá k Jobovi. And if you read the text, he doesn't answer a single one of Job's questions. A když si to přečtete, tak zjistíte, že Bůh nezodpoví ani jednu z Jobových otázek. And yet, the amazing thing, Job is content. Ale úžasná věc přichází, Job je spokojen. Because it's like, I don't need an answer, all I need to know is that you're listening. Asi tak, jako kdyby říkal, to je v pořádku, já nepotřebuji odpověď, stačí mi, že vím, že posloucháš. I don't need answers, all I need to know is that I'm in the conversation and that I matter. Nepotřebuji odpovědi, stačí mi, že vím, že se zúčastním rozhovoru a že na mě záleží. That is meaning. To jsem já. When we know that somehow we are a part of a dialogue, that we're not alone. Když nějakým způsobem víme, že jsme součástí dialogu, tak nejsme sami. What Yahweh says to Job is basically, I know and it's okay. Jahve Jobovi víceméně říká, já vím a je to v pořádku. And if God, who is good, knows and says it's okay, then most of us would be able to say it's okay. A jestliže Bůh, který ví, řekne, je to v pořádku, když dobrý Bůh řekne, že je to v pořádku, tak většina z nás asi je schopna říct, tak jo, je to v pořádku. Faith is not holding a bunch of intellectual answers. Víra neznamená držet hromadu intelektuálních odpovědí. Rather than holding, it's much more an experience of being held. Více než držet, ta zkušenost spočívá v tom být drženi. And that's something I cannot give you by sermons or words. A to je něco, co vám nemůžu předat pomocí kázání nebo slov. Or something I can teach you by giving you answers. Nemůžu vás to naučit tak, že vám budu dávat odpovědi. In fact, I'm convinced that when we give people easy answers, they really don't discover faith. Dokonce si myslím, že když dáváme lidem snadné odpovědi, tak neobjeví víru. In the United States where I live, I'm told there are now 30,000 different Christian denominations. Ve Spojených státech, kde žiju, se říká, že teď existuje 30 000 různých křesťanských denominací. And each one keeps dividing from the previous one because now they have the correct answer. A každá se znova množí dělením z té předchozí, protože je přesvědčená, že teď mají ty dokonalé odpovědi. And they become very argumentative and oppositional. A stávají se strašně závislými na argumentaci a vznikají mezi nimi opozice. In fact, to be perfectly honest, an awful lot of Christians aren't very much fun to be around in my country. Zdá se, že z mnoha křesťany není ani moc příjemné být v mojí zemi. This must sound terrible to say. I know I'm a priest, but if I wanted to have an enjoyable weekend, I wouldn't spend it with most Christians. Je to hrozná věc, že to říkám, zvlášť když jsem kněz, ale když bych si chtěl užít příjemný víkend,
tak by to asi nebylo z mnoha křesťany. Because they are all filled with their conclusions and their answers. Protože jsou všichni plní svých výsledků, důsledků a svých odpovědí. And the first manner in which they meet one another is to check out what your conclusions are, and do your conclusions match my conclusions. A když se vám chtějí nějakým způsobem přiblížit nebo vztáhnout, tak první věc, která je zajímá, je, jestli vaše důsledky, vaše výsledky odpovídají jejich výsledkům. It does not create patient people or compassionate people. To nevytváří trpělivé lidi nebo soucitné lidi, Who can simply let the moment be what it is. kteří by dokázali nechat okamžik prostě být takovým, jaký je. Without needing to label it or give it a name or a category. Aniž by potřebovali ten okamžik nějak zaškatulkovat, pojmenovat, onálepkovat. In fact, the wisest people I know seem to all say something like this. Dokonce myslím si, že většina moudrých lidí, které znám, říká něco takového. It is what it is. Je to tak, jak to je. It doesn't sound like very much, does it? Nevypadá to moc vznešeně. I think it takes many years of living to let things be what they are and not to need to fix them, change them, control them or understand them. Myslím, že to chce hodně roků života prožít, aby člověk byl schopen nechat věci takové, jaké jsou, aniž by se snažil napravit, změnit, řídit nebo pochopit. When you teach people paradoxically, you give them this kind of patience with reality. A když učíte lidi tím paradoxním způsobem, tak jim dáváte tento druh trpělivosti se skutečností. You teach them in effect a kind of compassion for the moment and for the person. Vyučujete je k určitému druhu soucitu s okamžikem a s osobou. Religion does not have a very good reputation in the world right now. V současném světě náboženství nemá moc dobrou pověst. We become aware that religion creates a small percentage of highly transformed and holy people. Víme, že náboženství vytváří malé procento velice transformovaných, proměněných a svatých lidí. People who really love God and love their neighbor. Lidí, kteří skutečně milují Boha a milují svoje bližní. But it also creates a very large percentage of people who simply have certitudes and answers. Ale za to vytváří velké procento lidí, kteří mají svoje jistoty a svoje odpovědi. Faith is precisely the willingness and the freedom to live without certitude. Víra je právě ta ochota a svoboda žít bez jistot. Svoboda, I heard? That's freedom. Oh, that's freedom. Oh. I didn't know. Okay. And I think that's the very meaning of faith. That's obvious that's the meaning of faith. A to je smysl víry, to je ten význam víry. How did we turn around the clear meaning of faith to live with a certain degree of darkness? Jak se nám podařilo převrátit ten skutečný význam víry, kterým je žít s určitou mírou temnoty? With people who will tolerate no darkness, I will have certitude and answers for everything. Jak se nám to podařilo převrátit na ty lidi, kteří nejsou ochotní žít s žádnou temnotou, ale musí mít odpovědi na všechno? What's happening today is it is almost easier for us to see our sin in another religion. Stalo se nám to, že vidět náš hřích je pro nás jednodušší u jiného náboženství. We see terrorists and suicide bombers. Vidíme teroristy a sebevražedné atentátníky.
And we say, how can you do this in the name of God? A říkáme si, jak je možné tohle dělat ve jménu Boha. How has love of God become hatred for humanity? Jak je možné, že láska Boží se stala nenávistí k lidstvu? This certainly has to be the low point of religion. Tohle je určitě to nejnižší, čím se náboženství může stát. And yet we must be humble enough to admit that much of our Christian history was the same way. Ale musíme si pokorně přiznat, že většina naší křesťanské historie byla stejná. Again, religion produces a certain percentage of truly transformed people. Zase, ještě jednou, náboženství vytváří určité procento opravdu proměněných lidí. But if you do not let religion really lead you on an interior journey, A když nenecháte náboženství, aby vás opravdu vedlo do vnitřní cesty, a journey of struggle and prayer, do cesty zápasu a modlitby, where you struggle with the darkness and light that's in everything, kdy se perete, rvete s tím zápasem mezi světlem a tmou, který je ve všem. I don't think religion really changes a high percentage of people. Jinak si nemyslím, že by náboženství bylo schopno proměnit velké procento lidí. Can you think of a single event in your life, or a single relationship, or a single person? Dovedete si vybavit ve svém životě jedinou událost, nebo jediný vztah, nebo jedinou osobu, that is not a mixture of good and bad, která by nebyla směsí dobrého a špatného, light and darkness, světla a tmy, and they can coexist. They don't cancel one another out. a můžou společně existovat, nevylučují se navzájem. We have taught people what we call all or nothing thinking. My jsme lidi učili způsobu myšlení, kterému říkám všechno nebo nic. Last month I gave a major conference in the state of Texas on the whole issue of addictions. Mluvil jsem na velké konferenci v Texasu na téma závislostí. Because many Americans are addicted on many levels. Protože mnozí Američané jsou závislí na mnoha různých úrovních. It seems we all need something to take away our loneliness, our meaninglessness, our sadness. Zdá se, že všichni potřebujeme něco, co by nám zmenšovalo naši samotu, nedostatek smyslu, náš smutek. I'm sure you know you can have many possessions, as we do, but still be very lonely and very sad. Určitě víte, že můžete mít mnoho majetku, tak jako my ho máme, a přitom pořád být osamocení a smutní. But in preparing for this conference, I was studying the work of many doctors and psychiatrists who are working with addicted people. Při přípravě na tuto konferenci o závislostech jsem studoval práce mnoha lékařů a psychiatrů, kteří pracují se závislými lidmi. And they said there is one characteristic that they find almost universally with people who are addicted. A ti říkali, že je jedna charakteristika, kterou nalézají téměř univerzálně u závislých lidí. They are characterized by all or nothing thinking. A charakteristické pro ně je ten způsob myšlení všechno nebo nic. If it's not perfect, it's terrible. Pokud to není dokonalé, je to příšerné. If it's not totally right, it's wrong. Jestli to není zcela pravdivé, tak je to nepravdivé. If I'm not absolutely happy, I'm unhappy. Pokud nejsem absolutně šťasten, tak jsem nešťasten. And no one has opened up for them that most of life is in the middle. A nikdo jim neotevřel to vědomí, že většina života je někde mezi. I think very often we have even taught people in the church all or nothing thinking. Myslím, že i v církvi jsme velmi často lidi vyučovali
v myšlení všechno nebo nic. But you know what? Eventually it comes back to kill us. Ale nakonec jednou se to vrátí a zabije nás to. Because people who are trained in all or nothing thinking, once they find something wrong with the church, they throw out the whole thing. Protože lidi, kteří jsou vycvičeni myslet všechno nebo nic, jakmile najdou na církvi něco špatného, tak jdou pryč. And we come to realize we taught them how to think that way. A my si uvědomíme, byli jsme to my, kdo je naučil tímto způsobem myslet. And these are the very people who oppose the church and fight the church on every level because they discovered that the church was not perfect. A to jsou ty lidi, kteří bojují proti církvi na každé úrovni, protože objevili, že církev není dokonalá. Brothers and sisters, how will you love anybody if you reject them as soon as you discover they're not perfect? Bratři a sestry, když odmítnete někoho v okamžiku, kdy zjistíte, že není dokonalý, love becomes impossible unless you can deal with life paradoxically. tak láska se stává nemožnou, pokud nedovedete zacházet s životem paradoxním způsobem. If your marriage has lasted more than 7 years, you have learned to live with paradox. Pokud vaše manželství vydrželo víc než 7 roků, tak umíte žít s paradoxem. So all I'm trying to do is clarify what we have to learn anyway, but no one tells us what's happening. You see? Tak jenom chci ukázat věci, které se v každém případě musíme naučit, ale nikdo nám neříkal, co se to děje. All the great teachings of Jesus are unlivable without a capacity for paradox. Veškeré Ježíšovo učení není použitelné pro život bez paradoxního přístupu. You cannot, as I said, love without paradoxical thinking. Nemůžete milovat bez paradoxního myšlení. You cannot be merciful without paradoxical thinking. Bez paradoxního myšlení nemůžete být milosrdní. You cannot forgive without paradoxical thinking. Bez paradoxního myšlení nemůžete odpouštět. You certainly cannot love your enemy, which Jesus clearly taught. A určitě nemůžete milovat nepřátele, což Ježíš jasně učil. Unless somehow you're able to say, this is true, but this is also true, and they can both be true at the same time. Pokud nedovedete nějakým způsobem říct, tohle je pravda, tamto je taky pravda a může to být obojí pravda současně. I find sometimes that just teaching people this begins to open up their heart because it begins to open up their mind. Zjišťuju, že když lidi tohleto vyučujeme, tak to nějakým způsobem otevírá jejich srdce, protože to otevírá i jejich mysl. I know when I was here in previous years in this very room, I think I talked several times about contemplation. Vím, že když jsem tady byl několikrát v této stejné místnosti v minulých letech, tak jsem učil o kontemplaci. And I told you that the contemplative mind is a different mind. A říkal jsem vám, že kontemplativní mysl je jiná mysl. It receives the whole field. It doesn't divide the field. Přijímá celé pole, nerozděluje to pole. It doesn't eliminate the negative. It accepts the negative along with the positive. Neodstraňuje to negativní, ale přijímá negativní současně s pozitivním. It refuses to be shocked or scandalized by the negative shadow side of things. Odmítá se nechat pohoršovat nebo šokovat tím negativním stínem věcí. I know some religious sisters in America, for example, who work with young male and female prostitutes. Vím například, že sestry v Americe, které pracují s mužskými a ženskými prostituty, and they are not shocked by it at all. Z toho nejsou vůbec v šoku. They love humanity too much. They see God in humanity too much
to be shocked by anything. Mají příliš rádi, příliš milují lidskost a příliš moc vidí Boha ve všem lidském, než aby byli z čehokoliv šokováni. Once you know that God chose to be human, nothing human shocks you or disappoints you. Když víte, že Bůh se rozhodl být člověkem, tak už nic lidského vás nebude šokovat nebo zklamávat. Maybe I shouldn't say it that way. It sometimes does disappoint you. Možná bych to až tak neměl říkat. To zklamání občas přichází. Because you know that this person is capable of so much more and they live such a small part of God's potential. Protože si uvědomujete, že tenhle člověk je schopen mnohem větších věcí a využívá tak málo z božího potenciálu. But you do not look down on them. You know it is a sadness to be wept over, not an evil to be hated. Ale nepovyšujete se nad něj, neponižujete ho, protože víte, že to je smutek, nad kterým je potřeba plakat a není to zlo, nad kterým je třeba zvítězit. Right after Mother Teresa died, I was able to work with her community for 3 weeks. Těsně po smrti matky Terezy jsem mohl po dobu 3 týdnů pracovat s její komunitou. And I was amazed how these young Indian women were able to work with every aspect of human degradation. Bylo úžasné sledovat, jak tyto mladé indické ženy byly schopny pracovat s jakýmkoliv druhem lidského ponížení. And yet would come home every day, honestly, I'm not making this up, would come home every day with a smile. A to si nevymýšlím, každý den přicházeli domů s poctivým, upřímným úsměvem. Once you see the divine image hidden in all created things, then you have overcome the greatest paradox possible. Když vidíte božský obraz ve všem živém, tak jste překonali největší možný paradox. So as I said, this is nothing I can intellectually prove to you. Takže říkám, tohle není něco, co bych vám mohl intelektuálně dokázat. Nor is it something that's worth intellectually arguing about. Ani to nestojí za to o tom intelektuálně debatovat. It's simply what happens to you if you remain honestly on the journey of life and love. Jde tam o to, co se vám stane, když poctivě zůstanete na cestě života a lásky. That you become more patient and more compassionate with what is. Stanete se trpělivějšími a soucitnějšími s tím, co je. And you don't dismiss it in favor of what it should be. A nevyhazujete to ve prospěch toho, jaké by to mělo být. I don't think God loves us if we change. God loves us so that we can change. That's very different. Nemyslím si, že by nás Bůh miloval, pokud se změníme, ale Bůh nás miluje proto, abychom se mohli změnit. A to je rozdíl. When I have made mistakes in my life, and I've made plenty of them, God only loved me at even deeper levels. Když jsem v životě udělal chyby a udělal jsem jich hodně, tak mě Bůh přitom miloval ještě hlouběji. And when I allowed that love, even though it was humiliating to receive love when I knew I wasn't worthy of it. A když jsem si tu lásku Boží připustil, přestože to bylo ponižující lásku přijímat, když jsem věděl, že jí nejsem hoden. That love empowered me. Tak ta láska mě posílila. That love gave me back my dignity. Ta láska mi vrátila moji důstojnost. That love gave me back my self-confidence. Ta láska mi vrátila sebevědomí. And the mistakes that I'd made would gradually just fall away. A ty chyby, které jsem nadělal, ty postupně odpadly. You can't attack your sins directly. Nemůžete přímo útočit na svoje hříchy.
You have to fill yourself up with something better. Musíte sami sebe naplnit něčím lepším. And then you don't need your stupid sins. A potom už ty vaše pitomé hříchy nepotřebujete. But that's a process of a whole lifetime. Ale to je celoživotní proces. And God is saving all of us in spite of ourselves. A Bůh nás všechny zachraňuje i přes naše vlastní snažení. Let me simply end by saying that if you can't accept paradox, you'll never be able to accept yourself. Skončil bych tím, že to řeknu prostě, pokud nebudete umět přijmout paradox, nebudete umět přijmout sami sebe. Because you are a mass of contradictions. Protože jste hromada protimluvů. You know that. A víte to. We say one thing and we do another. We all do. Jednu věc říkáme a děláme jinou. Všichni to tak děláme. We say we believe this and then we really believe that. Říkáme, že věříme tomu, ale ve skutečnosti věříme tam tomu. When we can forgive the paradox that we are, amazingly that becomes its healing. Když dokážeme odpustit tomu paradoxu, kterým sami jsme, tak ku podivu to se stává uzdravením. You don't ever perfectly overcome your dark side. Svoji temnou stránku nikdy dokonale neporazíte. But what you do is you stop calling darkness light. You name it truthfully. Ale přestanete nazývat temnotu světlem. Pojmenujete ji pravdivě. That's the main change. You see it for what it is. To je ta hlavní změna. Uvidíte to, jaké to doopravdy je. I think all God needs from us is humility and honesty. Myslím, že to jediné, co Bůh od nás potřebuje, je pokora a poctivost. Not perfection. Ne dokonalost. It doesn't exist on this earth. Dokonalost na této zemi neexistuje. And I've been in many monasteries and dioceses and religious orders all over the world. Byl jsem v mnoha klášterech a diecézích a řeholních řádech po celém světě. We're all a mystery and a paradox. A všichni jsme tajemství a paradox. In fact, those 3 weeks I lived in Mother Teresa's community, I found out even she was a paradox. Dokonce po ty 3 týdny, co jsem žil v komunitě Matky Terezy, jsem zjistil, že i ona byla paradox. It was so good to know that someone as holy as she was also had a few tiny personality flaws. Bylo úžasně příjemné zjistit, že někdo tak svatý, jako byla ona, taky měl pár drobných chybiček na osobnosti. But as Jesus said when they called him good master, he said, "Why do you call me good? Only God is good." A jak říkal Ježíš, proč mi říkáte dobrý mistře? Jenom Bůh je dobrý. I hope that gives you the freedom, the svoboda, to live in a much more spacious and honest world. Doufám, že to vám dá svobodu, abyste žili v mnohem prostornějším a poctivějším světě. But mostly a much more patient and compassionate world. A v trpělivějším a soucitnějším světě. Thank you. Děkuju. Thank you. Yeah, but you need it too. It's okay. I'll survive.